Hello, já jsem Kutvý, vítejte u dalšího replay z hry World of Tanks, tentokrát s tankem T-54 odlehčený, nebo lehkou T-54. Je to replay z test serveru, je to na mapě Ensk. A tento tank je nový Tier 8 lehký tank, lehký sovětský tank. Je to v podstatě, no to co název napovídá, odlehčená T-54. Všem nevím, jestli jste koukali na to ASAP video na patch 8, to je 9.3. Online, nevím, jestli bylo v angličtině, snad jenom v ruštině s anglickými titulky. Ale pokud se na to náhodou koukali a poslouchali to, co o tomto tanku tam říkali, tak na to můžete rovnou zapomenout. Tento tank se vůbec nehraje jako T-54, ani zdaleka ne. Tento tank vůbec není podobný 54, akorát vzhleduje. Vzhleduje ano, to nemůžu popřít. Ovšem, čím je, kterému tanku je spíše podobný, jako co se týče herního stylu, tak je to rozhodně T-44. Tento tank, kdybychom měli nějak rychle popsat, tak je v podstatě rychlejší T-44 s o 10 metrů větším dohledem, s lehce, malinko rychlejším nabíjením děla, s mnohem lepší přesností za pohybu a s o 2 stupně děla horší depresí. A o 100 méně života má tento tank a mnohem horší matchmaking také. Jinak je to v podstatě T-44. Ještě bych teda měl zmínit, že věž je u tohoto tanku něco lepší a to neznamená, že je dobrá. Když už máte 200 mm průbornosti, tak ji probijete vedle děla. 200 mm a více. Což u T-44 je slabší tedy, ovšem tady taky není žádný zázrak. Podvozek by se mohl zdát, že něco odrazí. Ale ani neuhovaný tomu tak, když je, tak tomu tak není. Já jsem koukal schválně do tank inspektora a ta efekt, tu průbornost, kterou na to potřebujete, abyste to probili ten tank někam sem, je asi 150 mm. Ano, správně. S tou 75 mm dělem německým, tou L70, probijete tento tank bez větších problémů, za předpokladu, že nebudete střílet do spodního plátu, jak byste neměli ani u T-54, protože oni mají ten horní a spodní plát úplně stejné pancéřování, ovšem ten úhel je tam mnohem lepší na tom spodním plátu a tudíž je to pancéřování tam silnější. Toto není například, nebo to není věc například u typa 59, tam je spodní plát slabší. A u této T-54 odlehčené nebo normální T-54 byste tam pálit neměli rozhodně. Tam už byste možná něco neprozity mohli, a jinak ten tank není moc dobře opancéřovaný, rozhodně není dobře opancéřovaný, když vezmeme v úhou, že nejmenší tanky, co bude potkat, jsou tier 9, nebo nejmenší jsou tier 7, tak abych to uvedl na pravou míru. A tier 7, ty mají minimálně 175 mm průbornosti většinou. Možná tak nějakou T-43 byste potkali na úhou, jestli byste mohli odrážet. Možná tu, ale jinak opravdu zapomeňte. Zapomeňte. A jako taky bylo pěkné, že v tom videu říkali, že to je, přináší to komfort T-54 s tím, že to má zlepšené dovednosti nebo schopnosti pro skautování. Ano, co se týče rychlosti, tak se na tom rozhodně shodneme. To je pravda. Ta rychlost je lepší než u T-54. Akcelerace je lepší a maximální rychlost myslím, že také. A to na tom se shodneme. Ovšem tam říkali, že je například lepší dohled, jako je ta vlastnost. A ta lepší dohled... Tento tank má 390 metrů dohled. T-54 má 390 metrů dohled. Dá se vám to lepší? Mně tedy moc ne osobně. Což je mimochodem 390 metrů je strašně málo na lehký tank. A tato rána, kterou jsem tady předtím bohužel nedal do té T-40 výtky, protože tam strčil dělo, byla pro tuto hru asi rozhodující, ale to ještě uvidíte. A jako jak se tomu vrátím, 390 metrů to není vůbec dobré pro lehký tank. 390 metrů dohled je katastrofa. Některé ty 8 střední tanky mají 390 metrů, mají víc než 390 metrů dohled. Ty dvě tanky mají všichni aspoň 390 metrů dohled. Někteří mají i 410 metrů dohled. O ty 10 tancích ani nemluvím. Prostě proč má lehký top tier lehký tank menší dohled než střední tanky? Wargamingu, proč? Povíš mi to? Asi nepoví, tak ono tento tank to má evidentně vyvážené jinde, například v pancéřování nebo v dělu, které je naprosto podprůměrné a RU 251 ho se svým dělem naprosto zakupe do země. I co se týče rychlostí, ale i skloupením děla. Takže tento tank jako z těch nových lehkých T-8 tanků je jednoznačně nejhorší, o tom není pochyb. Jednoznačně nejhorší.
Pancéřování totiž, které by mělo teoreticky být dobrou stránkou tohoto tanku, nefunguje, protože tam není. Tak to může těžko fungovat, že ano. To je takové to pancéřování, které by fungovalo, tak kdyby ten tank byl normální osmička nebo sedmička, tak by možná mohlo něco fungovat, tak to ne. A dělo má poškození za minutu na lehký tank, na ty nelehké tanky hodně špatné, to je něco jako VZ-132. Jako to má jen o trošičku lepší než T-44, když to porovnáte s RU-251 nebo s Walkerem Budokem, tak to je prostě úplně někde jinde. Na to, že když to porovnáte s ty dvě tanky, které, se kterými by se ty 8 lehké tanky měly porovnávat, protože mají stejný matchmaking. A nemluvím ani prostě o nějakých jiných, nebo desítkách, to už vůbec ne, samozřejmě, já s ním bych to neporovnával. Jako proti T-54 ten tank není zrovna moc silný, bude schopen objevovat více než T-54, to je hodně, hodně kontroverzní. T-54 má mnohem lepší pancéřování, díky tomu si může dovolit více, stejně tak života. Ten tank je rychlejší, otázka je, k čemu vám to bude. Ale není všechno špatné na tomto tanku. Musím říct, že během této hry, když jsem ji hrál, tak až na těch pár ran, co mi zapříčinilo spíš to, že jsem byl vidět, když jsem to nečekal, trefován, protože to byla jedna z mých prvních, možná i úplně první s tím tankem, nebo když jsem tam prásknul, nebo mi tam strčil dělo, tak jsem s tím tankem hrál dobře. Hrál jsem s ním dobře, opravdu se mi chvíli i zdálo, že jsem skoro jak v té 54. Pochopitelně to člověka, když vystřelí, nebo do něj vystřelí, tak už si hned uvědomí, že není rozhodně v té 54, ale spíš té 44, která se dostává jenom proti devítkám a desítkám a už si říká, jestli je to opravdu to správné. Opravdu ten tank, je to samozřejmě první kolo T7, je to mnohem zlepšit, změnit 10x, že jo, v druhém kole to můžu změnit, v třetím kole to můžu změnit a na tom, na normálním servu se to může změnit, ale takto tento tank je z těch nových nejslabší, je na úrovni tak VZ-132, na té úrovni je, nemá ani na 1390 ani zdaleka. Je to na ten s VZ-132 a VZ-132 není žádný zázrak. Takže nevím, jestli tento tank je pro vás dobrý, to je spíš tak, tento tank je spíš taková pasta. O, to je 54, tyjo, lehký tank, to musím mít. A pak zjistí, že ono to asi není moc dobré. A jak říkám, můžu to 40x změnit, můžu tomu zrychlit nabíjení. Teď to nabíjí asi 6,5 sekundy, když tomu zrychlí nabíjení o sekundu, tak to může být úplně někde jinde, že jo. Zrychlí nabíjení o sekundu nebo zvýší penetraci něco. Ještě se to může, říkám, ještě se to může být dobrý tank na normální servu, ale zatím není. Nebo není nějak, no není, tak u toho zůstaneme. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like a smukotvi a čau.